Blokněte si. Potomhle vás to určitě přejde. Zdá se, že koňáček přišel k chuti. Tak co? Je vám líp? Jo, je mi dobře. Nevypadáte na to. Jděte někam. Co vy víte? Já vám řeknu co. Nevíte nic. Chtěl jsem vám jen pomoct. Víte, že jste první normální člověk, kterého jsem potkal? Já jsem ztratil paměť. To je mi líto, ale já vám nepomůžu. Ledaže... Nic, zapomeňte na to. Promiňte. V pořádku. Co jste mi chtěl říct? Chtěl jsem poděkovat za to pití. Tak dobrý koňak jsem neměl už léta. Můj táta uměl sehnat takový koňak. Ať je mu země lehká. Byl to dobrý, moc dobrý koňak. To věřím, ale stejně jste chtěl něco říct. Jo, napadlo mě, že je nedaleko psychiatrické sanatorium. Za jiných okolností bych vás tam doprovodil, jenže nejsou jiné okolnosti. Nerozumím. Někdy je lepší nerozumět. Radši se se mnou napijte. Říkal jste, že znáte zdejší sanatorium? Jo, ale teď není vhodná doba, abych vám o něm vykládal. A co když vám řeknu, že jsem odtamtud utekl? Nevěřím. I když ty šaty, co máte na sobě, nejsou moc normální. Nemusíte se mě bát. Snažím se zjistit, jak jsem se tam dostal. Bát se? Já... Ještě včera jsem neznal, co to slovo znamená. To mi věřte. Ale vás se nebojím. Spíš toho, co čeká venku. Tak vy nevíte, jak jste se tam dostal. Trpím ztrátou paměti. Něco si vybavuju, ale jsou to jenom střepy. Je možné, že jsem byl v civilu právníkem. Když mi pomůžete, nikdy vám to nezapomenu. To je sice hezký, ale s tím na mě nechoďte. Když někdo utekl posledně, hledali ho i tady. Přijdou si pro vás. Dřív nebo později. Pak vás hodí za mříže a sluneční světlo už neuvidíte. Věřte, čemu chcete, ale to sanatorium není normální nemocnice. Umírají tam lidi a pak se jejich těla vypaří. Říkal to hrobník. Někdy ke mně chodí na panáka. Je to starý blázen, ale po dnešku mu věřím každý slovo. Podle něj je při pohřbu pacienta rakev prázdná. Nevím, co se tu děje, ale vypadnu odsud. Čím dřív, tím líp. Myslíte, že v tom jede ředitel? Brown. Nevím. A nezajímá mě to. Radil bych vám to též. Jak už jsem říkal, někdy je lepší nic nevědět. Když jsem vás tu našel, byl jste na tom hodně špatně. Nechcete mi říct, co se tu stalo? Myslím, že bude lepší, když nejdřív vypiju ten koňak. V lahvi už stejně moc nezbylo. Rád bych to věděl hned. Člověče, jste tvrdohlavej, jako advokát. Kdybyste mi nedonesl ten chlast, na fleku bych vás vyhodil. Kdybych vám ten chlast nedonesl, seděl byste tady jako hromádka neštěstí a nebyl byste schopen ani promluvit. Jste tvrdohlavej parchant, víte to? Jo. Jak chcete. Co si o tom budete myslet, je vaše věc. Ale všechno, co teď řeknu, je čistá pravda. Nevím, kdy přesně to bylo. Možná před několika hodinama. Ale stejně tak to může být i několik dní. Šel jsem do sklepení. Byla tam tma a já neměl svíčku. Pak zakopl jsem o tělo. Bože, bylo to strašné.
Napadlo mě, že to bude hrobník. Někdy přichází podzemní chodbou. Nebyl to on. Maso už bylo studené. Smrt ho však nechtěla. On sápal se na mě svýma příšernýma rukama a já křičel hrůzou jak nikdy v životě. Popadl jsem nějaké železo a mlátil ho, až se přestal hýbat. Nevím, jak jsem se dostal zpátky. Už se mě na nic neptejte. Já nejsem blázen, rozumíte? Uklidněte se, věřím vám. Mně se stalo totéž, ale venku jich může být mnohem víc. Zamkl jsem dveře. Nikdo se sem nedostane. Ani smrt. Tomu bych docela rád uvěřil. Komu patřila hospoda před váma? Mému otci, ať je mu země lehká. Proč se ptáte? Ten koňak, co teď pijete... Je moc dobrý. Vím, kde najdete další láhve a není jich zrovna málo. Proč mi to říkáte? Protože patří vám. Já nerozumím. Nejspíš mě ten koňak udeřil do hlavy. Začínám být opilý. No, to je dobře. Teď nespěte. Poslouchejte. V chodbě za zdí je bedna, kterou vám nechal váš táta. Je to vaše dědictví. Co to povídáte? To je hloupost. Dejte mě pokoj. Musím chvíli přemýšlet. Napadlo mě... Tamhle! Někdo tam je! Máme problém. Musíme odsud vypadnout. Hlavně rychle a tiše. Slyšíte? Vstávejte! Já nikam nechci! Dejte mi pokoj! V lahvi ještě něco zbylo. Vážně si nedáte? Ne. Jestli chcete umřít, je mi to jedno. Počkejte. Nechci umřít. Proč bych měl umřít? Jdou sem. Víte kdo? Jejich plné sklepení. Cože? Už zase? Já nechci. Musíme odsud rychle pryč. Já mám motorku. Je v garáži. Dejte mi klíče. Půjdu pro ně. Vy chcete jít ven? Jinak to nepůjde. Dám vám klíče od dveří. Ale nevím, jestli ji nastartujete. Možná bude potřebovat vyčistit svíčky a pořádně namazat. Pospíšte si!
mohl bych s ním vyčistit motorku. Jsem se bál, že půjdu pěšky.